Tohle jsem dneska nazbíral. Tohle si Viktor udělal. Když chodí pořád bosej. To je daň za to. Tak, hele, dětma taky nezatopíš. Pravda, a já jsem si dneska taky něco udělal, já mám zase nějaký přišláplý prsty. Aleš? Yes, jsi tam. Co to je? Je kamera, tohle to je moje holka, nová. Pip, a vítám vás na surf campu. Tady jsme na 3 dny, tady se naučím surfovat. Takže se podívejte, jak to tady vypadá. To je prostě kemp, kde se sebralo ze Sydney 60 lidí. A autobusem se dorazilo jižně asi 150 km od Sydney do takovéhohle kempu, kde nám půjčí všechno, od boardu, přes wetsuit, přes neopren, kde nám i udělají jídlo, snídaní, nějaký lehký oběd, večeři. A kde máme instruktory, kteří nám ukážou, jak na to. Tak tohleto je Ozzy, tohleto je Austrálie. Není tady dneska zrovna úplně nejtepleji, asi 23 stupňů, takže všichni v bundách. Včetně mě, co já mám, že? Asají bundu, co jinýho. Takže lidičky, aspoň vidíte, jak to tady funguje. Zdravíme do Česka. Čus.